Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní. Jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dnešního stolu pro tři. Já jsem Jardejrák a moje pozvání dnes přijal výživový poradce Petr Havlíček. Petře, vítejte u stolu pro tři. Dobrý den, děkuju za pozvání. Pojďme se vydat na cestu, Petře. Já začnu větou z vaší společné přednášky s Káčou, která je taky na našem neurazitelném YouTube kanále. Ta věta mě nejvíc zaujala z celé té přednášky a to bylo, že za každým kilem navíc je velmi silný příběh. Můžete to trošku rozvést? To bude trošku možná na dlouho, já se pokusím to malinka to zkrátit. Ale my dneska žijeme v takové v podstatě zvláštní době, bezlimitní době. To znamená, my nemáme limity téměř vůbec na nic a hlavně co se týče jídla. Ale bohužel to jídlo zároveň je něco, co nás srovnává, co nás uklidňuje. Kdy vlastně tím jídlem, nebo víme, že jedním z těch našich hybatelů toho našeho stravování jsou naše emoce nebo prostředí, ve kterém se pohybujeme, situace, které zažíváme. Takže mnohdy to jídlo je takový ten nástroj k tomu, abych se trošku srovnal, abych si udělal na chvilku dobře, abych si odfrkl od těch věcí, starostí, které v životě zažívám. Já neříkám, že to je jenom to jediné, ono do toho potom ještě přistupují ty pudy, že to zná pud obživný, který nám říká, hele, jako možná zase jednou bude zlé, vidíš to, sežer to rychle, protože to může utíct a může se to zase ztratit. A pro jistotu ještě i tu druhou myš, i tu třetí myš a tu čtvrtou jenom zabij a tu si schovej. Ale ve chvíli, kdy sám nejsem jaksi úplně v sobě a nejsem schopen si ty limity nastavovat, což si řekněme, že v dnešní době je trošku komplikovanější a zvlášť, když tam ještě byl nějaký zase jako jiný příběh a zvlášť, když jsem se naučil tím jídlem si ty situace řešit, tak to jsou situace, které pro mnoho lidí jsou nezvladatelné. To řeknu tak, že když se rozhodnete řešit svoje životní trable tím, že budete pít alkohol, tak se jeden den můžete rozhodnout a řeknete, už nebudu pít. A budete žít dál, že jo? Ale když řešíte svoje trable jídlem, tak si nemůžete říct, už nebudu jíst. Protože to je fatální, že jo? To, jaksi, to nemá dobrý konec. Takže pořád jíst musíte. A ono vás to pořád táhne k tomu mnohdy ne úplně dobrýmu. A pořád je tam kolikrát i ten vzorec, není mi dobře, vyléčím se. A pořád, nebo respektive my už dneska víme, že spousta těch potravin je takových a tak hezky upravených, že nám tu závislost dělá. Takže já, když to spojím potom všechno dohromady, není mi dobře, naučil jsem se řešit to jídlem a vidím, že tenhle ten typ potraviny mi to zprazí obzvlášť dobře. Sladký, tučný, slaný, tučný, to znamená takový ty příjemně zpracovaný potraviny, rychle dostupný, všude dostupný. Tak pak se to naučím tím řešit, ale řekněme si narovinu, že ten člověk, který měl to dětství, který bylo v pohodě, vznikl z lásky, hezky se narodil, zažíval to dětství, které mělo na jednu stranu tu obrovskou lásku, ale na druhé straně i ty poměrně pevné pravidla, který někdo dodržoval, kdy i ten rodič ho učil mít rád sám sebe, mít rád ty ostatní, ale takovou tou láskyplnou formou, ne tím jako brutálním drillem. A tak ten člověk potom asi nevyhledává ani pomoc mojí, ani pomoc Kateřiny, protože si to dokáže nastavit sám. Ten člověk, který nezažíval tohle všechno, no tak pak to v tom životě má horší. A já jsem to, že za každým tím kilem je velmi silný příběh, řekl záměrně, protože s těmi lidmi pracuju a vracíme se hodně hluboko a hodně zpátky a mnohdy ještě předtím, než tatínek s maminkou se domluvili na tom, že si ho pořídí nebo jí pořídí, ať jsme spravedliví, tak vidím, že tam mnohdy jsou věci, které možná nejsou ani k tomu, jako je prezentovat veřejně. Neříkám, že všichni jsou nějakým způsobem týraní, ale nebo zažívají něco nepříjemného, ale ono mnohdy ta neláska, která tam je, takový to, kdy prosím mě teď ne, já nemám čas a řekni mamince nebo řekni tatínkovi a kdy to dítě vlastně vyrůstá potom samo a samo si to někde řeší, tak pak zjistí, že třeba to jídlo je pro něj ten kámoš, který tam je vlastně vždycky.
a který vždycky mu jako umožní, nebo respektive vždycky ho potěší. Nikdy ho to jídlo neodmítne, nikdy mu řekne, ne, dneska si s tebou hrát nebudu, dneska tě nepotěším, že vždycky ten účel to vlastně splní. Takže u někoho je to silnější příběh, u někoho je to slabší příběh, ale vždycky tam je něco, kdy ten člověk sám sebe neúplně ukotvil a nemá úplně ten život takový naplněný takovým tím vnitřním štěstím a tím pocitem spokojenosti. No, tak to jste hnedka u první otázky tnul do živýho, protože přesně můj příběh jako úzkostního člověka je, Michelina měla taky pěknýho, ale k tomu se možná ještě dostaneme. To já taky, jo. No jasně, to jasně jsem taky pochopil velmi brzo, že to sladký je jako báječná věc, a když doma nikdo není, anebo to slaný, tučný, že? Takže já v podstatě taky jsem to měl tak, že když jsem byl sám doma, protože rodiče pracovali, tak jsem se naučil, že nejlepší je utíct někam do nějakého příběhu, to znamená do knížky. A když k tomu nakrájíte ten salámek, že to tehdy turisták nebo vzácně, když se objevil u Heráček, že? Nebo lovecký salám a k tomu ty okurčičky, zná to přesně to tučný, slaný. Takže je to jako báječný v ten moment, nebo že když je prostě zlé, tak vždycky, nebo ne vždycky, ale občas se tam objevila čokoláda, nejlepší období bylo před Vánocema, že? Když nosili rodiče z ROH ty kolekce. Aha. A ty jsme to tam tajně vyžírali všichni zezadu, aby pak jsme to na ty Vánoce otevřeli a zjistili jsme, že je to prázdný, že tam vlastně nic není. Takže jasně, taky jsem se to naučil, taky jsem ve své podstatě jako úzkostnej vyrůstal vlastně sám, protože to taky nebylo o tom, a to byla taková ta doba, kdy prostě porodil si, jo, dobrý, prosím tě, hlavně nekoj, vrať se rychle do práce, protože vlast tě potřebuje, ženo, že jo, takže to dítě to nějak vyroste, šoupni to do jeslí nebo dej to k babičce. Takže to vyrostla celá generace těch lidí v takovém tom, a ta doba předtím byla mnohdy ještě horší. Že? My dneska to máme zase trošku jiný. Dneska zase ty prostory všichni máme, nebo ten prostor na ty děti máme, všechno víme, všechno známe, stejně to zase neděláme. Mm-hmm. Takže to zase ženeme úplně opačně, jak se jenom tady máš všechno. Ale hlavně ne nás, protože my nemáme čas, my na to musíme vydělat, aby jsme ti to všechno mohli dát. Už to není vlastně potřebuje, ale maminko musí, ano, vydělávat. Ano, musíme. To říká krásně profesor Stránský, neurolog. Ještě tu třetí kreditní kartu a čtvrtou dovolenou a pátý auto. Já to teď trošku parafrázu, ale dítě tam je, ale maminko, já bych taky, nebo tatínku, já bych taky potřeboval tebe někdy. A ne ten telefon od tebe, nebo to auto od tebe, nebo tu nevím co všechno, to, co mi kupujete. Já bych chtěl být někdy jako jenom s tebou. Mě jenom napadla myšlenka, kdybyste dneska vyrůstal a byl jste sám a utíkal do těch příběhů, tak čím byste se živil dneska? Jestli by to byl ten turisták s okurkama, nebo jestli by to byly nějaký ty šmakulády? Jako kdybych dneska byl sám třeba bez dětí a bez ničeho? Jako kdybych zůstal v osamělé? Asi nevím, protože všichni máme, kromě půdu obživního, máme celou řadu dalších půdů a jeden z nich je půd sociální, že? Takže vás to vždycky pudí někam vyhledat i nějakou společnost, přece jenom pak překonáváte ten ostych, najdete stejně postiženýho, že, který se bojí tak trošku jako vy, tak uděláte tu tlupu a pak přiberete ještě někoho jiného. Už nejste tak bázlivý, že, protože už jste tři, už jste grupa. Takže asi by tam někdo takovej podobnej, to vaše zrcadlo by se tam zase objevilo. Takže nemyslím si, že bych jako vyrůstal sám na turistáku, ale hele, jako v tou chvíle, kdy jako je to fajn, si zakrojí, že dneska už to není ten turisták. Dneska je to krkonošské hovězí, vynikající fermentovaný salámek. A když si u toho něco přečtete, tak je to jako super chvilka, těch třeba 15 minut pro sebe, kdy ty děti jsou třeba zalezlí. Nikdo nic neřeší. Babička se kouká na televizi, tak to je jako super potom. No. Já si říkám, jak důležitý takovýhle chvilky jsou v životě, protože přednášce, a ještě se k tomu určitě dostaneme, tak jste zmiňoval takový to, že rodina si sedne s těma šejkrema a řeknou si, tak jaká byla jahoda. Ano. A řešilo se tam to jídlo u stolu, jako nějaký, že to je nějaký společenský obřad. Ale přesně tady to, a mluvili jsme tady, minule tady byla psycholožka Eva Hyšlová, jak jsme mluvili o chvílích sama pro sebe, sám pro sebe, tak chvíle sám pro sebe s jídlem, to je něco, co jsem asi nikdy ještě nenarazil, ale může to být docela dost důležitý. Já jsem na to narazil v podstatě mockrát, že ten člověk, když
je v nějakém takovém tom stavu třeba i té nepohody a chce se uklidnit a navykl se uklidňovat tím jídlem, tak si prostě zaleze kolikrát někde sám, protože má třeba pocity viny potom. Takže nechce, aby ho někdo viděl, že se tím jídlem jako takhle řeší a takhle uklidňuje, což samozřejmě není. To asi nebylo to pravý, co myslela paní psycholožka. Já mám spíš na mysli takový ty chvíle sám i bez toho jídla klidně, že jsou strašlivě důležitý, protože je důležitý umět být sám se sebou a nejenom furt utíkat někde do nějaké společnosti, protože sám se sebou vlastně vůbec nevydržím, že sám k sobě mám tak blbej vztah, že strávit se sebou bez někoho jiného 15-20 minut je pro spoustu lidí vlastně děsí, že pak si třeba to musí to přeřvat tím jídlem nebo nějakou společností nebo něčím dalším. Já ty chvíle o samotě, protože pracuji s lidma, tak pro mě jsou ty chvíle, a navíc mám ještě malé děti, anebo i velký dítě, tak ty chvíle, kdy můžu být jenom sám, tak jsou naprosto úžasný, protože mě je se sebou docela dobře. A musím říct, že dneska, když mi má být jakože nejlíp, tak to není teda s tím turistákem. Ale jako sednout si na kol a vody do lesa a tam sebou někde jako plesknout. Jako jenom se tam vyvalit do té trávy, nebo do toho mechu, nebo do toho jehličí, to úplně jedno, co zrovna tam je. A tam jako si chvíli zavřít to oko a teď jenom prostě jako vnímat a poslouchat, což by bylo fajn, jako kdyby to mohlo být častěji, ale vzhledem k tomu programu se to jako ne zcela daří. A když jsou potom, když to chcete jako povzníst navíc, když tam s váma se ještě plesknou ty děti a teď jako vidíte, že oni jsou taky spokojení, tak pak nemusíte být ani jako sám, ale vnímáte i všechny ty ostatní věci. Ale i ta chvíle o samotě je pro mě nesmírně důležitá. Já si vzpomínám na to, jakou jsem s tím způsobil poprask se svojí bývalou druhou ženou, kdy ona poprvé někam odjížděla na pár dní a říká, nebude ti to vadit a nebude ti tady smutné. A říkám, ne, ježišmarja, já si to užiju. Aha. A v ten moment nastalo jako obrovský nepochopení. Já jsem nedokázal vysvětlit, že to není nic osobního. Že to není jako žádná únava z ní, ale že to je prostě jenom to jupí. Prostě jsem rád s tebou, ale zároveň jsem strašně rád jenom i sám se sebou, protože taky si občas potřebuju jako sám se sebou pokecat, sám se sebou si ty myšlenky porovnat a říct, dobře, chci tohle, nebo chci tamto prostě, anebo nemyslet v podstatě vůbec na nic a jenom prostě vnímat. No tak je občas fajn si se vyvalit na ten gauč a potom měsíci pustit nějaký film v televizi a nakrájet si tam ten turisták a prostě si odpočinout. Asi související otázka, když jsme nastřelovali téma té vaší společní přednášky, tak jste mi přijel jednu krásnou myšlenku, která potom v té přednášce úplně nedostala prostor a já bych ji hrozně rád vytáhl na světlo. A to je, že stále bojujeme tak nějak sami se sebou, ale že se sebou nejde bojovat, ale pouze tančit. Ano. Je to o tom, když se zamyslíte nad významem obou těch slov. A co způsobí? My to tady furt posloucháme. Bojujem s nemocí, bojujem nevím s čím, bojujem s nadváhou a obezitou. Furt s něčím bojujeme. A pořád nám nedochází to, že bojovat znamená ztráty a utrpení. Vždycky. A to asi jako ne úplně všichni chceme. Navíc ten boj má ve své podstatě cíl, takže já, když toho cíle dosáhnu, končím. Že? V ten moment jsem vyčerpaný, unavený, všechno kolem mě je zdevastovaný, protože jsem to teda konečně dobojoval. Že? Žádná válka, která probíhá, žádný boj, byť by to byl spravedlivý boj, tak nikomu nic dobrýho ve své podstatě nepřináší. A já, když se rozhodnu teda, že co budu bojovat sám se sebou, třeba s tou obezitou, tak se budu snažit rozmydlit svoje vlastní tělo a vyhrát nad ním. Občas se mi to povede, ale v ten moment, kdy jsem to vlastně jakože v úvozovkách vyhrál na chvíli, tak ten organismus se zmobilizuje a udělá jako tudle. Ti to zase hodím všechno zpátky, což jako ty statistiky dokazují, že ten náš organismus to umí. To znamená, shodneme se na tom, že boj je zásadní, je vyčerpávající,
má nějaký cíl a po něm vlastně nastává klid, ale rozbořen. A ten tanec, ten proces, ten nemá cíl. A způsobuje radost a pozitivní emoci. To znamená, to takový to přenesený, možná to cílem je ta cesta. Ale pokud jde o mě a o vztah sám k sobě a třeba i nějakou tu váhu a nemoc a tedy, tak já to musím pochopit, přijmout a ne se jako upnout do toho, že s tím budu bojovat, ale že pochopím, proč se ty věci vlastně dějí, nebo proč se staly, proč se dějí a jak to mám dělat jinak. A to rozhodně nespravím tím, že sám do sebe budu mydlit, ale že sám sebe vezmu a řeknu, a teď si to jako protančíme hezky k tomu cíli, ale protože mě to baví ten tanec a protože mi to dává naplnění a dělá mi to dobrou náladu, tak já vlastně můžu tančit furt dál a to pak ale nespadnu do té statistiky těch čísel, takového toho, že těch 80 až 95% lidí třeba, kteří řeší tu nadváhu, obezitu, se do 3 let vrátí zpátky. Jo, prostě já, když se dostávám do procesu, který mě baví, který mi dává víc, který mi dává pozitivní emoci, který mi zlepšuje život, což se rozhodně nedá říct o tom, když bojuju s tou obezitou, že jo, těma koktejlama, který mi nechutnají, nebo jídlem, který mě nebaví a cvičením, který neumím a nepřináší mi uspokojení, že to berk musím, že jo, to dělat, tak skončím, že jo, dobojuju, končím. Když to, když jako hezky protancovávám a dělá mi to tu radost a u toho takhle jako tady mi padne půl kila, tamhle 10 deka a tak a teď zjišťuju, že se dotancovávám dál a sice jako už jsem dosáhl, to jsem dělal, tak já můžu tančit ještě jako zase něco jiného. Takže boj má cíl, tanec je proces, který vlastně může běžet furt, protože mě baví a přináší mi radost. Ale samozřejmě můžu se unavit, že jo? Takže si můžu klidně sednout, můžu si na chvilku odpočinout, ale po chvilce už si říkám, ale už bych zase šel, že jo? Protože to odpočívání je fajn, ale ten proces mě baví taky. Takže tak jsem to ve své podstatě myslel, jako, že ti, co dokážou tím životem tančit, to mají výrazně jednodušší a zažívají hezčí život než ti, co neustále mají pocit, že musí s něčím a s někým bojovat. A když to přenesete i do toho klasického boje a podíváte se na ty klasický bojovníky, na ty, co dělají ta bojová umění, ta nejúčinnější, máte pocit, že to je drc rána, ale to je prostě lehkost, to je tanec, že jo? To je prostě to umění, ale v tomto případě je to umění mnohdy smrtící, ale pořád je v tom ta lehkost a ta radost a to všechno, kdežto u té brutality to není. Jsi možná na začátku měl říct místo výživový poradce taneční mentor. To ani omylem, teda jako to bych řekl, že zrovna jako tanec není úplně moje silná stránka a není to něco, čím bych se jako někdy v životě mohl živit, protože ten pohyb mi jako nebyl úplně dán do vínku, nebo nerozvíjel jsem ho tak, jak by si to zasloužilo, což mě samozřejmě teď po těch letech mrzí, ale dobře, jak si tam dejte něco jiného, tak třeba Emil Zátopek zase běžel životem s radostí. Dá se říct, ať už třeba za tu dobu, kdy se výživě věnujete, nebo jestli jste třeba to sledoval i trošku víc historicky, jak se vlastně změnila role jídla v našich životech? Tak možná do určité míry ano. Samozřejmě v minulosti výživa plnila tu jednu zásadní roli a to bylo v podstatě nasytit, přežít. Že? To znamená donor živin, který nás udržel při životě, přivedl nás, umožnil nám dorůst do nějakého reprodukčního stádia, rozmnožit se, to znamená splnit si tu svoji biologickou povinnost, kterou tady máme, když to dobře klaplo, tak ještě jsem ty děti zvládl vychovat, pokud jsem teda mi bylo dáno a dožil jsem se toho, že jsem ty děti zvládl přivést do té dospělosti, ale k tomu se samozřejmě začaly přidružovat i ty kulturní a ty sociální věci, jo. To znamená, že vždycky u toho jídla to bylo o tom, že to bylo fajn, když lidi jedli společně. Vemte si, že každá svatba, každý narozeniny, Vánoce, prostě každá taková ta oslava je spojená s jídlem. Že i když se lidi sejdou, taky si rádi nachystají občerstvení. Prostě to jídlo
není jenom dneska a už dávno historicky, to není jenom vlastně donor živin, ale je to i nástroj komunikace, je to setkávání, je to povídání, je to sdílení, pokud se teda nepřežeru do nemoty, že už ani ten, to, co ten dotyčnej říká, nebo jakou emoci projevuje, nevnímám, protože už jsem ten put obživný nechal tak za mě úřadovat, že v podstatě nevnímám vůbec nic a jediný, co chci, tak si povolit ten pásek, lehnout si na gauč, vyprdět se a odpočívat si, takže v ten moment to přestává plnit tu roli, ale mě strašně baví právě národy, kde tahle ta tradice pořád zůstává. Jo? To je ta Francie, že jo? To je ta Sicílie, Sardinie a možná mnoho dalších, i ty východní národy, kde pořád to jídlo má i tu kulturní, sociální nadhodnotu a nejenom to, že tady smíchám pár surovin dohromady nejlépe, tak jak to dělal Sovák, jo? V tom mladém nebo bouřlivým vínu, jak si to spočítal, za 3,50 vyrobil živinově hodnotné jídlo, které mělo jedinou chybu, nedalo se jíst, jo. Ale jako nutričně to bylo naprosto báječný a vyvážený za super peníze. Takže takhle by to asi nikdy být nemělo. To jídlo je odpočinek, to jídlo je potěšení, radost, jako emoce, to znamená, ve chvíli, kdy mu začneme brát tenhle ten náboj, tak ale přestáváme pak i komunikovat mnohdy s těma ostatníma, to byl ten příklad toho shakeru, že si zašejkrujeme ten koktejl, za 3 minuty ho vypijeme, zkonstatujeme, jakou kdo měl příchuť a jdeme dál, maminka to nacpe do myčky, umeje ty shakery a zítra začneme znova. Ta jehoda se dneska povedla. Ano, jehoda se dneska povedla, dal jsem tam o 2 deci vody míň a bylo to lepší, než když tam dám o 2 deci víc nebo míň. Takže tohle asi by tomu jídlu mělo zůstat. Já neříkám, že každý den bych z toho měl dělat obřad, ale zase ty studie jednoznačně říkají, že tam, kde ta rodina sdílí a aspoň jedno jídlo ta rodina absolvuje společně, tak ty děti potom mnohem méně, asi to riziko se sníží asi o 25%, že to dítě jednou se bude chovat nějak rizikově, alkohol, drogy. To, že ta rodina je pohromadě a že se sejde aspoň u toho jídla, má nesmírně silný potom dopad i třeba na další život. Jo. A to je přesně to, co třeba mnohdy se svými klienty, když to řešíme, tak ono se to většinou dost často nedělo. Že tady si něco vem a nepotravuj. Že jo. Maximálně nedělní oběd si dáme společně a tváříme se, že jako všechno funguje tak, jak má. Ale u toho nám v pozadí hraje televize, aby náhodou něco neuteklo. Takže dejme tomu jídlu, nechme mu ten jeho význam, jak to, že nám to dává nějaké živiny, takže nám to dává i potěšení a že díky tomu jídlu jsme schopni i komunikovat. Že láska prochází taky žaludkem, se říká. Někteří psychologové říkají, dejte té bestii nažrat a až teprve potom s ním něco řešte. Takže to jídlo nemůžeme zdevalvovat jenom do toho, že do sebe nahrneme nějakou hromadu živin a pokryjeme si to má dát i dál. To stejně tak nefunguje. No, jak jste mluvil o tom Sovákovi, mě přišlo, že některé moderní výživové... Ano, to ano. To je takhle přesně poskládá. No, to je... Všechno je odškrtnutý. To ale tak nefunguje. Jo. To bohužel... Teď mě napadla takový to, tak přinesem kytku, že vytřel jsem přecíň, nakoupil jsem, dobře, tak za to, tohleto jsem splnil a tohleto za to dostanu. Nedostanu, že to tak nikdy asi doufám. Že nikdy to takhle jako fungovat nebude, protože v ten moment se z toho vytrácí ta emoce, ten náboj, to potěšení. Prostě je to jenom strojový, je to tabulkový, je to vědecký, bohužel to tady jako úplně uplatňovat nelze. A proč to nejde v té výživě? Tam by se to zdálo, že to dává úplně smysl. To ale vůbec nedává smysl, protože tu tabulku vy nikdy nenaplníte. Nikdy. Protože těch živin jsou tisíce. Nejedná se jenom o ty makroživiny, ty bílkoviny, tuky, sacharidy a tak dále. Možná někdo ještě počítá vlákninu, možná někdo ještě spočítá nějaké vitamíny, minerály. Ale tam jsou tisíce dalších živin. Si vemte jenom, kolik je třeba polyfenolu. Kolik typů nestravitelných sacharidů je, kolik dalších jako fitonutrientů je třeba v té stravě, co všechno je v mase. A tohle přece já nikdy nemůžu spočítat. To nikdy nelze nastavit. Já jen jediný, co vím, tak abych do sebe dostal zhruba to všechno, co potřebuju,
tak je prostě jíst dostatečně, nepřežírat se, ale pestře. Jinak nemám šanci, jako jestli si někdo myslí, že smíchá 20 surovin dohromady a vytvoří ideální jako jídlo, který někdy nahradí to jídlo přirozené, tak je naivní, anebo je to manipulátor, anebo je to velmi dobrý biznismen a má hezký PR, ale to tak nikdy fungovat nemůže. My nevíme, co to udělá z hlediska dlouhodobého. Dneska víme, že jako spoustu věcí jsme zmasakrovali a přesunuli do něčeho, do nějakých prefabrikátů. V uvozovkách jsme to jídlo trošku i satraktivnili a prodloužili jsme mu trvanlivost. A my jsme si začali devastovat náš mikrobiom. Že? Ale ten mikrobiom vlastně ve své podstatě říká, kdo jsme, co jsme, jaký jsme, jak jsme zdraví, jak jsme na tom psychicky, jestli jsme tlustý, jestli jsme hubený. A my jsme do toho naházeli atomovky a teď chodíme a drbeme se a říkám si, Ježíš, co s tím? Ale to před 20 lety nikdo nevěděl, takže já bych byl velmi pokorný jako v tomhle tom jako tady vytvářet něco a říkat si, hele, to umíme líp než ta příroda, to teda jako fakt. Ani omylem. To už říkal Jules Verne, který říkal, příroda nikdy nevytváří nesmysly. Že? A jako my pořád jí budeme nějakým způsobem dobíhat, ale já si myslím, že je strašně naivní si myslet, že jsme schopni v laboratoři udělat něco lepšího, než co vytvoří příroda. To znamená ta rostlina, že jo, která na jedné straně má to slunce, pak je ta půda, kořenový systém, který jde do hloubky, že jo, tahá si tam odsaď živiny, že jo, na to mikroorganismy, který zase vyrábí další živiny. Že to víte sám možná líp, jak to funguje, to znamená, tohle přece nemůžeme v laboratoři nahradit. A mě tady začaly v hlavě naskakovat ty obchodní značky, které jako tvrdí, jak... Já to beru jako, že dobře, nestíhám se najíst jednou za měsíc, no tak to tam mám hozený v rezervě, protože hold, jednou za čas mi to nic neudělá. Mě to ve své podstatě ani nijak zásadně neirituje. Mě irituje prezentace, že tohle je ta budoucnost toho stravování, že takhle jako už to nemáme kousat, že už to budeme jenom pít a tak dále, že jako někdo je chytřejší než my a naše tělo, že nám to jako vyrobí. A my to budeme jíst. A pak jako ještě, co je zatím dál, to už jako nechci ani domýšlet. Takový ty a ty jsi zlobil. A my ten koktejl nedáme. Takže až budeš zase hodnej, tak jako. Takže jako to jídlo je potřeba pořád dělat přirozeně. Pořád je potřeba myslet na to, že to jídlo, který vyprodukuju, tak, jak se produkovat má, to znamená, že ta plodina roste na tom poli, nebo na té zahradě, nebo kdekoliv jinde, ta slepice, že lítá venku a že hrabe, a ta kráva, že se pase, tak tohle to já v podstatě asi zatím nejsem schopen nahradit, protože to množství živin, které se tam vytvoří, je prostě jiné a v jiných jaksi dimenzích, než když to ženu intenzivně do toho, abych to vyrobil co možná nejrychleji. To mě jenom napadlo takové přirovnání, se hodně zajímám o včely a kdyby chtěl člověk v laboratoři vyrobit med, tak to by si teda dal. Ano, naštěstí už ten med se konečně zbavil té nálepky toho, že trošku dražší cukr s nějakýma biologicky aktivníma látkama, že teď jsem nedávno četl v Medical News Today, že se začíná přicházet na to, kolik vzácných cukrů vlastně v tom medu je, který nikde jinde v přírodě nejsou a my vlastně vůbec nevíme, co to v tom organismu dělá, ale tušíme, že asi nic špatného, že to spíš bude dobrý. Takže ano, to nejde, ale jako dneska v té laboratoři jsme schopni vyrábět v podstatě spoustu věcí. Důvod, proč to tak je, k tomu se můžeme dostat, ale ten bych tady asi teď, ještě bych ho sem do toho netahal. Milí neurazitelní, já teď udělám v rozhovoru drobnou odbočku. Pokud vás rozhovory u stolu pro tři nebo přednášky večerů na FFUK baví, podpořte mě na herohero.co/neurazitelný. Najdete tam taky dnešní rozhovor v neskrácené délce, bez reklam a o týden dřív než na YouTube. Děkuju, že se díváte a že nekloužete po povrchu. Užijte si rozhovor a pojďme rychle zpátky. No a jeden důvod je, proč vyrábět tyhle věci a druhý důvod je, proč je to pro nás tak strašně lákavý, ta představa, nebo jako ne pro všechny samozřejmě, ale v čem je to kouzlo toho, že si teda cvaknu ten jeden zázračný nápoj a najednou mám všechno a nemusím řešit to, že se nám jídlo výkon. Třeba s rodinou. Výkon. Ano. Že ta společnost
není dneska, nechci říct zážitková, prožitková. Jsme výkonoví. Vyděláváme prachy, plníme cíle a tak dále. Dopamin, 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 dopamin. To je v podstatě to, to zásadní uspokojení. A teď, protože ten mozek nechce být přetížený, ten nám snižuje dostupnost těch receptů, tak potřebujeme ještě víc a ještě víc a ještě víc. Takže se v podstatě ženeme pořád dál za něčím. A víme, že když něco splníme, tak a teď tomu vykonáme nějakou práci, tak ten prožitek je, je velký. My nevnímáme, že jsou ještě nějaké další chemikálie v tom mozku, který nám jsou schopný taky dělat velmi, velmi dobrý pocit. Ten dopamin je takový jako v podstatě rychle, že všichni na to dneska jedou, včetně sociálních sítí a vyhledávačů a tak dál. Všichni víme, co to dělá a na jakém principu je to postavené, aby ten člověk na tom získal závislost. To zná, tohle to je pro mě mnohdy lákavější, než si sednout k tomu jídlu, který, Ježíš, nedej bože, si musím ještě připravit a pak to, nedej bože, musím rozvejkat, protože já když to do sebe hvízdnu rychle, tak můžu zase letět dál něco dělat, protože ten, to největší zaklínadlo, který říká, nemám čas, jo, nemám čas, musím pracovat, že ho musím řešit, musím plnit a tak dál. Takže jo, tak jako chápu, že přesně potom se do toho trefí tady ten takovejhle produkt, no už nemusíš se zdržovat, můžeš makat furt, jo. To jsem kdysi poslouchal jednu takovou krásnou přednášku. Byla teda psychologická a byla na téma všichni pospícháme, abychom ušetřili čas. A ten ušetřený čas narveme další prací. Takže vlastně my pořád si zvyšujeme nějaký, no, to mnohdy už není ani o zvyšování, už třeba kolikrát o udržování nějakého standardu. A máme pocit, že bez toho se nám ten život začne rozpadat. A až teprve později nám začne docházet hergot, a tady byly děti, že jo, taky nějaký. A dal jsem jim ty emoce a tu energii, tu pozitivní energii a tu dobrou náladu. Nebo jsem si to vykoupil, že jo, tím mobilem. Nebylo občas možná lepší fakt jako si sednout u té večeře, nachystat si to, pokecat si, zjistit, co ty moje děti a moji ženu a ty ostatní jako zajímá, trápí, co by chtěli třeba sdílet. Oni už potom ani nechtějí, že jo? Tatínek si rozmíchal koktejl a ještě si šel zaběhat, aby splnil všechny ty limity, nebo potřeba se dívat na ty zprávy, nebo potřeba dodělat ještě další věci. Takže jasně do té rychlé doby přesně tenhle ten typ jídla jako zapadá. Navíc je to chuťově příjemný, že jo, tak jako uspůsobený, aby nám to hezky vyhovovalo. Ta chuť se ladí, že jo, aby byla co možná nejpřijatelnější, aby jahoda byla co možná nejjahodovější a tak dál. Takže ano, jako pro určitou skupinu lidí to asi má nějaký svůj význam, pro takový ty hodně, hodně, hodně jakoby výkonový lidi, kteří potřebují jako jet a dělat tak dobře. Je to jejich volba. Myslím si, že jednou na to přijdou, že to nebyla ta nejlepší volba. Ale jako pardon, že toto skáču, jako výkonovýmu člověku jako přesvědčit ho o tom, když mu je dobře a teď má pocit, že jako ta jeho cena neustále narůstá tím, že tady seká ty zářezy, že jo, co všechno stihnout, co všechno udělat, co všechno koupit, co všechno koupil, vysvětlovat mu, hele, jako brzdi, ono jednou se tě to zeptá, jako i to tvoje tělo se tě jednou zeptá, hele, dal jsi mi všechno? Nebo zatížil jsi mě tak, jak jsi mě měl zatížit, nebo jsi mě tady jenom hnal pořád do nějakého výkonu. Jo, aha, tak tady za to máš účet, tohle, zaplať. Jo, a děti se s tebou nebaví, jsou na tebe zprostý, nebo si tě nevšímají, jo, hochu. To je daň, jo. Teď já jsem jim kupoval ty iPhony a to všechno. Kdo ti o to stál? No a je tohle ten okamžik, kdy lidi vyhledávají pomoc výživového poradce, protože kromě sportovců si nedovedu úplně představit, že se někdo probudí a řekne si, ty jo, potřebuji výživového poradce. Tak ono je to moderní, že jo. Dneska to zase říká krásně pan profesor Maximilian Kašparů, který říká mi, že v době poradinků, že jo, že máme dneska poradinky úplně na všechno, na vztahy, na jídlo, na sport, na sex, že jo, na výkon, na to, jak odpočívat, že jo. Takže my jsme to jako všechno už tak jako rozsekali, že teď máme pocit, že bez toho poradenka jako to nejde. Ale já upřímně řečeno, jako nepracuji moc s lidma, který jako se jako jeden den ráno probudí. A asi bych měl jít k výživářovi. Já mám spíš lidi, kteří jako už to zkoušeli
tak moc krát a teď zjistili, že se v tom vlastně, že na začátku byl nějaký pokus, a jsem trošku jsem přijat a tady dobrý článek, že tak podle toho to zkusím, super, ty vole, mám to všechno zase zpátky, no tak zkusíme jiný článek, pak zkusíme někoho, Máňa, hele, ta má, no a takhle se to, až když se v tom ten člověk zaciklí, tak pak přijde a řekne, hele, tak dlouho jsem to spravoval, až jsem to úplně rozbil, že jo, tak mi to pojďte pomoct dát dohromady. Já samozřejmě si občas připadám jako vůl, že jo, který učí ty lidi něčemu, co je naprosto přirozený. My se tady bavíme o něčem, co tady je miliony let prostě pro přežití a my teď se bavíme o tom, ale tak jako jeste? Jeste jako, nebojte se, jeste to normální, přirozený jídlo, nekupujte si ty sračky, co vám tady vyrobili potravináři, udělejte si to jídlo. To je, mně to už kolikrát přijde, jako kdyby někdo přišel a říkal, my bychom chtěli děti a souložit. No, co to je, že jo? Tak jako, jo, že i kolikrát už jsme se i v tom, i to jídlo už jsme tak rozmlátili a dostali do takové absurdity, že ty lidi přijeli a řeknou, ale my vůbec nevíme. Jako já nevím, jestli si mám dát takovýhle maso, a můžu vůbec to maso. A mám si k tomu dávat ty brambory, nebo protože tam psali zase, že brambory škodí, tady zase, že je musím, tam psali, že přílohy jsou blbě, tak jak to vlastně? Jo, že vlastně z toho je takový maglaj, že se z toho vytratilo takový to rácio, takový ten selský rozum, takový to normální přemýšlení o tom, že prostě potřebuji jíst dobře a jako myslím, že obžerství je smrtelný hřích, že jo, takže bych se neměl přežírat. A měl bych jíst přirozeně a tím jídlo je zároveň boží dár třeba, takže bych s ním neměl plýtvat a měl bych se k němu chovat hezky. A teď tohle všechno nějak jako jsme nepochopili. No to jste mi krásně nahrál, protože já jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli existuje něco jako selský rozum v jídle, protože ten selský rozum je to taková trošičku dvojsečná zbraň občas. Ale je to komplikovaný, protože jak jsme se bavili na začátku a oni už to říkali, staří filozofové, že na jedné straně jsou naše pudy, naše emoce, instinkty, prožívání věcí, které nás ženou do nějakého typu stravování, což je udržitelné v době, kdy toho jídla je strašně málo. Ale nějak asi nikdo nepočítal s tím, že on bude jednou přebytek toho jídla. A že tak, jak tam jsem byl rád kdysi dávno, ono to zase tak dávno není, ono to bylo ještě třeba v roce 1950, že? Nebo já nevím, kdy skončil třeba přídělový systém, lístky na maso, že? A tak na spoustu zákonů. Poměrný reformě. Tak, 1953, tak. Takže to není zas doba, která by byla tak dávná, to prostě ještě pořád tam ten limit na to, hele, já jsem rád, že se najím byl a teď to najednou bouchlo a teď ten limit žádnej není. Já si ještě pamatuju hrozně dobře, že to, co jsi nenakoupil v sobotu dopoledne, tak už jsi prostě do pondělka nekoupil, protože prostě ty obchody byly zavřený. Zcela přirozeně. A takže tam byl nějaký limit. Dneska je složitý to, že já si ten limit musím nastavit. A ono se to dělá strašně blbě, protože ono je to utrpení, že jo? Nesníst všechno, co vidím a nekoupit si všechno, co chci. Protože prostě ty pudy mě do toho jako ženou. A když mi není dobře, tak o to víc mě do toho ženou. To jsou pak různý závislosti, že jo, včetně nakupování a podobných nesmyslů, abych si udělal dobře. Takže já si v téhle té situaci, v té výkonové společnosti, která se za něčím žene, jsem říkal, ty vole, já si musím nastavit limit. A já prostě nemůžu jíst od rána do večera. Já nemůžu jíst celý den, já nemůžu jíst prostě všechno, co vidím a na co mám chuť. No můžu, že jo, ale pak si budu drbat hlavu a teď budu chodit a všude prosit, hele, pomozte mi jako se z toho dostat ven a prosím vás, zaplaťte to taky, protože já už jsem jako i docela dost nemocný a ono, já to nemám, abych si to platil všechno sám, co jsem si vlastně způsobil. Já jsem našel, a to zase odbočím, ale to byl Brutus. Já jsem našel číslo, který vydal Státní zdravotní ústav v roce 2013. Že vlastně nebo řešení následků způsobených nezdravým životním stylem za nadváhou, obezitou a s tím spojených chorob stojí tento stát, nebo stálo, 500 000 000 korun. Ať už přímé náklady na zdravotní péči, ale nebo i ztrátu HDP. Což je neuvěřitelná suma. Že? A tohle nám v podstatě vůbec nedochází, že to stojí mě, vás, prostě všechny. To stojí jako hromadu peněz. A takže já si potřebuji, abych
nemusel platit. Že i to, když jsem na té nemocenské, tak taky nevydělám tolik to, co mám. Takže proto já si ten limit potřebuji nastavit, že ta bezlimitní společnost je zničující. Myslím, že k tomu se taky ještě dostane. Calhounův experiment, ano. Ano, ano. Tak dále. Co mě zaujalo, co často slýchám třeba i v rodině, je, hele, mám chuť na ořechy, to tělo si o to říká asi něco potřebuje. Tak má tělo nějakou takovou vnitřní inteligenci, že si řekne, co potřebuje? A pokud ano, tak jak to odlišit přesně od těch pudů, jako teď si dám sladkou. A to je ono. A to je ono. Já sám sobě musím rozumět. A potřebuji se poslouchat. Přesně není to o tom, mám chuť na čokoládu, moje tělo chce čokoládu. Možná moje vnitřní dítě brečí. Jako nějakou neláskou nebo něčím podobným a chce se trošku uklidnit, protože na to třeba tak bylo zvyklý od malinka. Takže já bych se měl, když se objevují tyhle stavy, to je potřeba umět se, naučit se rozlišovat, co je to fyziologický hlad a co je to emoční hlad. Mezi tím je dost rozdíl. Fyziologický hlad je prostě normální, přirozený proces, kdy já pomaličku začínám vnímat, asi už, a blíží se ta 12. je ta doba toho oběda, takže nejsem nějak vybírav, že mám hlad, najím se, je mi dobře, nemám žádné výčitky svědomí. Emoční hlad přichází takhle, z ničeho nic. A přichází právě na něco konkrétního. A já si to dám a teď na chvilku je dobře a pak přijdou výčitky svědomí. Proč jsem to vlastně je? Že? Takže já napřed potřebuji tohleto od sebe umět odlišit, a pak se zamyslet nad tím, a co se mi zase děje? Proč přišla ta chuť na tu čokoládu nebo na ten turisták? Protože jsem byl sám, že jo? Protože jsem byl najednou v ten moment osamělej, nebyli tam kamarádi, nebyli tam rodiče. Jsem říkal, tak já uteču a kdo si dám ten uhrát a uklidním se. A přišel takový ten pocit toho uvolnění, že v té době, kdy jsem byl dítě, tak jsem z toho ještě jako rozhodně výčitky. Jo, měl jsem výčitky, že přijdou ty rodiče, kdo zase sežral ten uherák, že, který tady byl. Víš, kolik to stálo? Jo. A víš, u frontu jsem si na to musela vystát. Že? Takže to samozřejmě potom, jo, takže to jsme, v té době jsme to vnímali trošku jinak, ale ve chvíli, kdy tohle to pochopím, nejsem línej se zamyslet nad tím, hele, proč? Že všechno, co se mi v tom životě děje, přece má nějaký smysl. Nic není náhoda, že jo? To je prostě jenom vždycky určitý souběh věcí, které se stanou a které skončí tím, že tohle to se stane. Takže já třeba učím svý klienty to, aby když se tyhle ty věci dějou, aby se zastavili, jako ať si to klidně teda dají, když to na ně přijde a je to nezvladatelné, ať si to nevyčítají za podmínky, že se zamyslí, co se děje. Proč se mi zase objevil tenhle ten stav? Nasral mě manžel, nebo jsem vyčerpaný z práce, nebo přišel blbej e-mail, nebo co se děje? Když to pojmenuju, tak v ten moment, tak jak by se to dalo vyřešit jinak? Pustím si hudbu, zatančím si, nebo udělám cokoliv jiného, nebo odvedu ty myšlenky někam jinam, nebo zajdu za manželem a řeknu, prosím tě, Ladíku, nebo nevím co, mohl bys mě obejmout, strašně potřebuji obejmout a potřebuji pohladit, prostě není mi dobře. Když teda mám tu sílu a umím tohle to říct. Že to je těžký že? Říct si o něhu a o pozornost. Že ten strach z toho můžu odmítnout. Že? Takže je jednodušší nadspat se tou čokoládu. Ale naučit se prostě s tím pracovat jinak, abych nemusel to zase vyřešit tím jídlem. Ale ono jako upřímně řečeno, když se pak podívám na tu televizi a tam jsou ty rozzářený a ládujou se nějakýma bonbonama, čokoládou nebo pijou hnědou limonádu a všichni se tváří, jak jsou happy a šťastný, protože reklamy se dneska nejedou na fakta, ale na emoce, no tak pak mě to v tom podvědomí zůstane, je mi blbě, jdu si dát tady to, co jsem viděl v té televizi, že je učinilo šťastnýma. Takže já nechci, nebo aspoň teda já to tak mám, vyučit, taky nechci být ovce, bylo to v televizi, tak to udělám, ale zamyslím se nad tím, proč se mi to děje a zkusím to začít řešit jinak. A neříkám, že každý člověk bude vždycky 100% úspěšný. Každý mu to ujede. Mistr tesař se někdy utne. I ten nejlepší kauce občas přežere do němoty. Proč ne, ale důležitý je vědět, proč to bylo a umět říct, OK, tak teď zase
zase nějakou dobu. Umě to fakt zastavit včas. To znamená, já si můžu i užít, že jo, nemusím furt jako fungovat jako mnich, což asi nikdo nechce, ani to nejde. Ale je to o tom, že umím včas skončit. To znamená, že si umím říct dobře, tak dneska je ten den, ale zítra už zase jedu jako hodinky. Jo, a ne přesně to, co je jedno, tak dneska se to zhroutilo, tak dneska už na to prdím. A zítra ještě vlastně taky ne. A za týden, tak to dáme až od prvního, že a to je ta prokrastinace. Mm-hmm. Jo, ten, dělám to, co mě napřed baví a pak teprve šáhnu na to, co je složitější. No a to mě přivedlo na další otázku k jedné větě, co jste tak v té přednášce tak jako utrousil, že z výživy se stala ideologie. No vlastně. V jakém směru? Ve všech možných, v jakým chcete. Filozofie je o diskuzi. Že v podstatě o tom, že tady sedíme, vyměňujeme si nějaký názory, já respektuju vás, vy respektujete mě. A možná z toho něco vyleze, ale možná taky pak si řeknu, hele, ten Jarda, tyvo, to byl chytrý chlap, ale já mám jiný názor. Ale respektuju vás a zase si rádi sedneme a i když se dohádáme, tak se zase s respektem rozejdeme. Ale nenávidíme se. Ideologie je o tom, já nejím maso. Já jsem lepší než ty. A v momentě, kdy ty mě nebudeš poslouchat, tak já se spojím s těma jinýma, co nejedí maso. A my tě zlikvidujeme. Nebo my jíme to maso a ty seš ten debil, který to maso nejí. Tak my, jo, to znamená v tomhletom smyslu, to znamená, vytvořilo se obrovské množství různých výživových směrů. A já mám mnohdy pocit, že ti propagátoři prostě nepřipouští diskuzi. A v momentě, kdy nepřipustím diskuzi, už je z toho ideologie. A já potřebuji diskutovat. A všichni víme, že věda není neomylná. Že věda mnohdy je zaplacená. A zvlášť v podstatě i v tom potravinářství. Že jako celá řada studií je prostě o tom, že já si ten výsledek tak nějak jako objednám, jak by to zhruba mělo vyjít. Ono to tak vyšlo. A myslím si, že celá řada studií, která byla, a kdy vlastně je to i rozporuplný, že si čtete i vědecký studie, kdy jedna vylučuje druhou. A mnoho lidí je stejně vůbec nepozná, jestli ta metodika, vyhodnocení a všechno bylo správně, anebo nebylo, prostě tváří se to jako studie, jde to proti sobě, já si vemu jeden argument, ty si vemu druhý argument a jdem proti sobě a nejsme schopni si sednout a říct, hele, tak jo, pojďme prostě o tom diskutovat, já ti svůj názor necpu, můj úhel pohledu na to je tohle, tvůj je takovej. Nechme toho člověka, ať se rozhodne, co jemu bude vyhovovat. Je to o té svobodné volbě. Já přece nemůžu v té výživě říkat, jedině tenhle ten směr je ten nejlepší. Teď jsme každý jsme úplně jiný a ono se to komplikuje tím mikrobiomem a celou řadou dalších věcí. Takže já nejsem schopen prostě říct jedině tohle. A vejce jsou blbě, nebo vejce jsou dobře a tak dále. To prostě nejde. Ono tam ještě, i když půjdeme k tomu, že třeba ta věda, já jsem mi teď trošku schodil, tak teď ji zase vrátím zpátky. Mnohdy nám v tom dělá bordel v tom, že se zaměřuje na jednotlivé složky. Mm-hmm. A přestává vnímat ten celek. A nebo to není účelem, že jo, ani úmyslem, jako, ale ten, kdo to interpretuje, pak řekne, hele, tam je tohle. A proto je to špatně. A nebo je tam tohle a proto je to dobře, ale nevnímá tam ještě celou řadu dalších živin, že jo, který buď z toho dělají komplexně. Je to dobře, anebo není to úplně dobře. Jo, takže i ta úzká specializace, to rozebírání těch věcí na ty mikroelementy a posuzování to z toho úzkého pohledu je prostě špatně. A my dneska víme, že do té výživy já jsem někde si dovolil říct, a vím, že mě za to mý kolegové nebudou mít rádi, já to řeknu znova, že výživáři a lékaři už v tom nadělali takovej maglajs, že teď by s pokorou měli pozvat filozofy, psychologi, psychoterapeuty, mikrobiologi, lidi, odborníky na cirkadiální rytmus a tak dále, aby to pomohli zase všechno složit zpátky do toho původního celku, třeba i na základě toho, co všechny ty jednotlivý obory zjistili. A to říká krásně, já ho používám často, Marek Orkovácha, já nemyslím, že budu říkat správně, že vlastně věda a víra jedno jsou a měly by být pohromadě, protože věda všechno se snaží rozmontovat na součástky a pochopit, jak to funguje. A víra to zase skládá zpátky a dává tomu smysl.
A v momentě, kdy já mám všechno jenom rozebraný na součástky, ale nechápu smysl toho všeho, no tak mi to samozřejmě začne všechno unikat. A pak je z toho takový to bezduchý a bez emoce a bez ničeho, prostě černý, bílý a tak dále, ale vždycky je tam celý spektrum barev a pro vás bude jiný spektrum a pro mě bude možná taky jiný spektrum, ale shodneme se v tom, hele, mělo by to být kvalitní. Že? Tak mě napadly teďka dvě věci k tomu, co jste říkal. Zaprvé, čím to, že právě tyhle různý potravinové směry sebou tak často nesou tu myšlenku, hele, my jsme lepší než ty druzí a vy to děláte blbě a my vás uklučujeme. No to je, a to jsme zase u té filozofie, to je ten výkon. Mm. Já chci vyhrát, že jo? Já chci být nejlepší, já chci mít pravdu. Kolik máme filozofů v tomto státě? Jo, tak to nevím. No moc ne, že jo? A když jsou, tak nejsou ani moc slyšet, anebo se hrabou v něčem, co není. Navíc, jako oni stejně už ty staří to všechno řekli, že jo? To už, jako v tom to už bylo všechno vyřčeno, možná nenapsáno, ale vyřčeno určitě. Ale to zase říká krásně jiný klasik, který ho někteří milují a jiní ho nenávidí a můžeme si o něm myslet, co chceme, ale v každém případě to člověk s obrovským množstvím informací, profesor Peter Staněk. Že? A ten říká krásnou větu. Položte si jednu otázku. Proč tady jste? Jo, a teď většina lidí se tak jako usměje jako vy, anebo se zarazí a říká, co to jako je? Proč tady jsem? Jako, co to je za otázku? Teď, když o tom začnou přemýšlet, tak najednou zjistí, že spousta jakoby, věcí je nepodstatných. Že vlastně tahle ta otázka mě někdy přijde se záměrně potlačuje. Hlavně se na to ty vole neptej, protože bys mohl na něco přijít a mohl bys to začít chtít řešit trošku jinak. Aha. A třeba bys už nechtěl podávat takový výkony a možná bys nechtěl tlačit to HDP tolik nahoru a tak dále. Možná bys chtěl žít jako ten zdravější, spokojenější život. Takže to je ten boj, že jo? To je pořád to soupeření o něco, být lepší, udělat víc, rozkopat víc nebo postavit víc. A tak dále. A tím, že my nemáme to sebevědomí, jedeme mnohdy jako na ty ega, tak to ego nepřipustí tu diskuzi, protože by mu bylo ublíženo, kdyby náhodou ten druhej měl trošku víc pravdy. Jo? To já nemůžu připustit přece nikdy. Na druhou stranu ale ten silný člověk, ten sebejistej do té diskuze půjde. A nebude tlačit ten názor. Ten tam půjde s tím, hele, třeba mě to v něčem obohatí, já chci diskutovat. Já se chci naučit. Já možná chci i měnit ten názor na základě toho, co se vlastně dozvím dalšího. Takže v momentě, kdy já jenom jako brutálně protlaču ten svůj názor, tak to možná mluví o obrovském egu, ale možná ne až tak obrovském portfoliu vědomostí a rozhodně ne o tom sebevědomí, že já jsem natolik silný, že dokážu říct, jo, pánové, sorry, mýlil jsem se, máte pravdu, pokorně přijímám váš názor. To, kolik takových lidí znáte, že toho jsou schopni? No, bohužel moc ne. No a to je, a právě o tom to je. No a druhá věc, jak se stane, že výživoví poradci, kteří by měli být odborníci na výživu, v té výživě udělat takový bordel, když to tak řeknu. Protože to přestanou vnímat jako celek. Že se zase se to atomizuje a zase se to specializuje. A je to samozřejmě o tom, že každej, a já jsem taky se snaží najít jako ten svatý grál a tu jedinou pravdu, že jo, která tam je. A z toho potom vznikne v podstatě ten maglajs, protože já třeba jedu nějaký systém a je úplně jedno, jestli to je výživa nebo psychoterapie nebo cokoliv dalšího. A mně to funguje. Těch lidí. No tak logicky získávám, protože ty co nefungují, tak ty jako moc neřeším. Tak získávám názor, že tohle to je přece to jediný správně a nepřijímám ty další informace o tom, že ti ostatní to třeba dělají jinak. Já jsem se s tím setkal jako mockrát, že prostě někdo jako odborník něco říká, jiný odborník, no to zmele ty svoje věci. Že? A nezamyslí se nad tím a ve své podstatě neposlouchá, protože
nám se z toho fakt jako vytrácí ta diskuze a ta multioborovost. A my to potřebujeme dostat zpátky. My už jsme to tady dotlačili tak strašně daleko tou úzkou specializací, že bychom potřebovali udělat jakoby ten step back a zase to složit zpátky a pochopit ten význam toho všeho. Že někdy mám pocit, že v té výživě nám jde jenom o to naskládat ty živiny, přesně do těch tabuleček, aby jsme to měli, k tomu napasovat ty gramáže a říct, tohle je černý a tohle je bílý. Ono to je jednodušší, že jo? Než o tom trošku přemýšlet a říct si, no dobře, tak ta tranka jako není asi úplně ideální, ale když si dám na tom výletě jednou za měsíc, tak ono se mi nic nestane, zvlášť situaci, kdy všechno ostatní mám tak nějak jako relativně slušně uspořádaný a hlavně mám ten hezký vztah sám k sobě. My furt nechápeme to, že, nebo respektive to, co jsem zase někde slyšel, a nevím, teda teď nevím, od koho to je, ale je to krásný. Dělám pro sebe jenom to nejlepší, abych mohl být co nejúžitečnější pro ty, na kterých mi záleží. Ale to nejlepší neznamená, že se jenom rozmazluju. To nejlepší znamená, že dokážu i trpět. Že dokážu třeba... Děti s nadváhou jsou zrcadlem vaší výchovy, netrestejte je dietou. Ano. Je to postavit se tváří tvář vlastnímu selhání. Chci-li opravit v úvozovkách svoje dítě, tak přece napřed musím opravit sám sebe, protože já asi něco dělám špatně. Čím získáváte sebevědomí? Tím, že narážíte do té zdi, padáte na tu hubu, zkoušíte si ty věci, děláte to znova, hledáte ten způsob, pak to najednou zjistíte, jak to jde. A to vaše sebevědomí v té oblasti se začíná budovat. To není o tom, že vemu ten tlustý táta, vemu to dítě a otáhne ho to tlustý dítě do té atletiky a pak tam sedí na tom stadionu a pije to pivo a kouká se, jak synek běhá. Že? To není o té energii, která ze mě jde. Já to přebiju těma hadrama, přemaluju těma šminkama, ale do košíku si nahážu ten největší balast, který ve své podstatě lze, protože o tom obsahu, co je pod tím oblečením, téměř vůbec nepřemýšlím. Složitý na tom je to, že ta pravda vlastně už nikoho moc nezajímá. No tak si ty vole kup to kafe na hubnutí, vyhoď ty 4000. Nežer, stejně pochopí, že si z něj nezhubnul ani kilo. Jo, možná jo, protože jsi neměl na jídlo. Když se zeptáte kohokoliv, co je zdraví a co zdraví není, všichni to moc dobře vědí. Vlastně teď jsem někde viděl i krásnou studii, že krásný takový průzkum, že vlastně rodiče přestali pouštět svoje děti ven. Mm-hmm. Že jenom velmi málo rodičů pustí děti dál než třeba na 200 metrů. Není důležitý to, co je vevnitř, není důležitý plnit to, proč tady jsem. Důležitý je, že jsem krásný a že okouzluji svět, oblažuji svět svojí krásou. Ale furt vevnitř je ten malej Péťa, který pořád říká, ty všichni ty ostatní, že to jsou ty zlí a já nic. Já mám. A takový to, jako říct, dobře, tak já zkusím dospět. Do té doby furt jenom něco vyřváváte, že jo, něco tvrdíte a máte pocit, že když jste ten ksicht občas viděl v té televizi, tak jako to je dobrý, že jo. To umím, že to ego se hře a pak najednou to ego někdo vám rozseká na sračku, že jo, jako úplně. Já bych ani jednu z těch blbejch věcí, která se mi v tom životě stala, nechtěl nikdy smazat. Nikdy. A musím říct, že pro mě ten největší náraz do té betonové zdi byl...